barbarkami. Rozkvetla ti některá z nich ještě drý den? A jak se je pojmenovala, jedna byla určitě Filip, ne? To už je teď jedno. Nerozkvetla žádná, takže se svatba odkládá. Asi se málo často měnila vodu, nebo co? Tak to pochybuju. Není to spíš tím, že jsi na vdávání fakt ještě moc mladá? Nejspíš. Nebo že by to nebyly úplně spolehlivé metody? Na tom něco bude. Ale už se tím netrap. Všechno v životě je teprve před námi. Pojďte radši na půlnoční s 8A.